Ahoj děti, na straně nadepsané 9, prázdný kruh, pokračujeme třetím cvičením. Vidím zde trošku delší zadání, tak si ho prosím přečtěte. Přečetli jste. Prohlížej, nakresli, počítej a napiš. Prohlížet. Budeme obrázek a také zadání kreslit, spíš obtahovat budeme geometrické tvary, které uvidíme na obrázku a každý geometrický tvar jinou barvou. Potom je spočítáme a zapíšeme jejich počet. Tak s čím začneme? Kruhem a ty budeme obtahovat červeně. Tak si beru červenou barvu a hledám kruhy. Prohlížím obrázek. No ať koukám, jak koukám, tak úplně dokonalý kruh vidím pouze tady hlava toho sněhuláka. Tak, jsem to nějak obtáhnul a teďka i tělo toho sněhuláka. Další část sněhuláka už je taková, tady ne kruh. Tohle není celý kruh, no. Tak já si vezmu tušku a dopíši pouze dvojku, protože jsem našel dva kruhy. No a vy budete pokračovat dalšími geometrickými tvary. Pomocí pastelek si je obtehujte, spočítejte, zapište. No a až to budete mít hotové, tak přerušené video znovu puste a porovnáme si řešení. Tak jak to dopadlo? Podívám se hnedka na to řešení, že jsem zvědav, jestli jsem přehlednul Nějaký kruh. Ne, kruh jsem žádný nepřehlédnul. Tady pouze tyhle ty dva. Tak to si odfojivku, že to mám dobře. No a teďka vy. Potom jste pokračovali čtverci a na ty jste si vzali žluté pastelky. Tak pojďme si ty čtverce spočítat. Tady okénko, jeden, další okénka, dva, tři a tady čtyři okénka. Čtyři, pět, šest, sedm. Máte sedm čtverců? Že tady, no ale to není čtverec, tady je to u, u, takový uříznutý. Takže jenom sedm, jo? Tak zkontrolováno. Jdeme na obdelník. Obdelníky obtahujeme zeleně a má jich být devět, tak to přepočítáme. Začneme tady zleva. Cedulka směřující na chatu. Jeden, dvě. Dve, dvoje dveře na lanovce. Dva, tři. A teďka cihličky na iglu, které jsou celé. Které jsou celé vidět. Takže čtyři, pět, šest, sedm, osm. A kde je ten devátej? Jo, část tady toho komína. Devět. Tak, a ještě někde něco? Ne. Devět zkontrolováno trojúhelníky. Těch by mělo být sedm, tak jdeme kontrolovat. Tady střížka, tady šipka, jeden, dva, celá hora tři, tohle to není pořádný trojúhelník. Jeden štít, čtyři, druhý štít pět, třetí štít šest a tady část toho komína sedm. Tak, odfajfkováno. Tak co vy na to? Našli jste to taky tak? Máte to stejně? Tak pokud ano, tak dokážete najít geometrické tvary na obrázku a teď je ještě možnost, že byste se podívali kolem sebe a hledali také kruhy, čtverce, obdelníky a trojuhelníky.